Dobrý den, jmenuji se Dominik Popala a dnes vám odprezentuji své práce v předmětu BMGA. První úlohou bylo vytvoření retuše. Tu jsem vytvářel tak, že jsem do fotografie ze školního prostředí vložil sebe a droida. Oba dva snímky byly pořízeny nekvalitním fotoaparátem. Tudíž jsem se snažil snížit kvalitu droida tak, aby do snímku zapadl. Druhou úlohou byla vektorizace. Nalevo můžete vidět výsledek automatické vektorizace, který jsem se snažil stylizovat na způsob magazínu. A napravo je výsledek vektorizace tahem a tvary. Třetí úlohou bylo 3Dčko. Model jsem tvořil postupně. Nejdříve jsem začal hlavou, tělem, spodkem a pak nohami. Poté jsem začal přidávat detaily. Nejvíce jsem používal nástroje v edit modu a operace Boolean. Nakonec jsem přidal materiály. S 3D modelováním jsem neměl zkušenosti. A proto pro mě některé věci byly obtížné, zejména detaily na hlavním panelu těla. Toto je ode mě vše a já vám děkuji za vaši pozornost.